Ahoj, nebo jak se tady říká, bom dia. Zdravím z 9. dne svého putování. Dnes mám namířeno z vesničky Alvajzere do vesničky Rabasal, což je nějakých podle průvodce 35 km. GPS mi většinou ukazuje o něco víc, takže jsem zvědavý, kolik ve finále dojdu. Ale myslím, že to bude patřit k jedním z nejdelších etap tady na tomhle pochodu zatím. Včera jsem nebyl jediný, kdo se ztratil. Jedna skupinka dokonce došla do vesnice úplně někde mimo. A pak to teda šla zase nějakou obklikou zpátky. A potom večer, když jsem spal v jednom albergu, tak se majitel, když zjistil, že jsem z Česka, pochlubil, že jeho dcera je teďka na Erasmu v Olomouci, takže jsme dobře pokecali. Jinak je trošku uchyl do razítek. My vlastně máme ten kredenciál, do kterého dostáváme razítka buď v ubytovně, nebo v nějakém úřadu po cestě. A tak mi tam šupl hnedka 3 razítka. Má teda takové jako, že dobré, taky jedno tam přímo vytlačil, druhé tam nalepil takový vytlačený kousek alobalu vlastně s jeho logem toho alberge. A třetí byla přímo pečeť. No ale zabral mi tím 5 míst asi ze 48, nebo kolik tam je na ty razítka. Takže jsem z toho moc značený nebyl. Protože samozřejmě člověk by měl sbírat tak 2 denně. A on mě toho zabral docela dost. Ale měl z toho radost, tak jsem ho v tom nechal. No jinak potkávám čím dál tím víc poutníků. Včera to bylo trochu namixovaný. Bylo tam hodně Italů, ale byla tam holka z Estonska, z Irska, borec ze Švýcarska, nějaký starší kanadský pár, starší paní z Anglie. Takže začíná jich přibývat, údajně podle majitele jich včera mělo být 34 těch poutníků tam a kam dneska jdu, tam je jenom 28 postelí, takže musím si přidat do kroku, aby dneska na mě zbylo místo. Tak, mám za sebou 7 kilometrů a taky bohužel první nepříjemné zkušenosti s místními psy, protože jsem procházel takovou jednou osadou zdejší a byli tam psi, kteří nebyli na řetazu a bránili mi v cestě. Ten první, to se nedalo přejít, takže ten na mě štěkal, až přišel majitel a stáhl si ho. A potom další dva tam byli, kteří taky ze začátku vypadali v pohodě, ale pak nějak na mě začali štěkat a šli na mě. Ještě s tím mám klacky, takže jsem si je držel kousek od těla a nějak jsem kolem nich prošel, no ale jako byl to docela nepříjemný zážitek, tak doufám, že dneska už to bude jenom lepší. Tak, právě jsem dojel metu 30 km do vesničky Rabasal. Cíle dnešní etapy to mám asi nějaké 2 km. Takže je to kratší, než jsem čekal, což je samozřejmě dobře. A dneska se šlo docela v pohodě. Spousta úseků byla lesem nebo na polních cestách. S tím, že pokud už tam nějaká asfaltka byla, tak byla málo frekventovaná, takže tam nebyl žádný provoz. Jsem tam nějaké auto projelo. Celou dobu jsem se naháněl s dvěma italskýma staříkama. Ti teda čmajdali, jak kdyby je každou chvíli měla klepnout pepka. Navíc měli opravdu velké batohy. Ale byli vytrvalí. Vždycky, když jsem někde zastavil, tak mě dohnali a předehnali. Pak se mě zase předehnali já na cestě a pořád tak dokola. Teď ke konci jsem dohonil jeden pár, ale pak na mě přišla nějaká krize. Takže jsem zastavil a nechal jsem je jít. A teď už jsou daleko přede mnou. Ještě tak před hodinkou jsem si říkal, že se jde dneska fakt dobře a že bych ještě možná ušel z toho Rabasalu něco dál, ale bohužel další ubytko je až potom 18 km, takže to rozhodně nedám. Myslel jsem si, že si zkrátím cestu na zítřek a zítra to bude teda taky 30 km. Jinak jednu věc, co jsem chtěl zmínit, dneska poprvé za těch 9 dní se mi stalo, že se mě ráno fakt nechtělo vstávat a říkal jsem si, proč to vlastně dělám. Já jsem takový trudomyslný, ale to bylo asi tím, že jsem se špatně vyspal, protože spolubydlící hodně chrápal. Samozřejmě nemám špunty do uší, takže jsem trpěl. Ale potom, jak jsem vyrazil, už to bylo dobrý. A obecně mně přijde, že spousta lidí, i když tady vyrazí a jde vidět, že se trápí, tak to prostě nevzdávají, jo? Jako dají si den volna, když mají puchyře opravdu velké boláky, tak si dají buď den volna, nebo si tu etapu prostě
udělají si kratší kousky po 20 km, pokud to jde, nebo míň, nebo něco i přijedou vlakem, ale prostě chtějí to dát a do toho Santiago dojít. A případně, když je někdo na tom blbě s časem, tak říkali, že si dají třeba půlku, potom třeba příští rok si dají druhou půlku. Takže tady ta cesta se nezdává a evidentně dodává hodně síly, jako i když člověk nemůže a bolí ho nohy a tak. A já si myslím, že pro dnešek to bude asi vše, i videí bylo dost, tak zase zítra. Čau.